Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí David Korben. Mluvíme o nich stále a jejich portfolio se rozšiřuje. Civilizační choroby, tedy onemocnění, která se dříve neobjevovala anebo jen minimálně, anebo jsme je neuměli diagnostikovat. Víme o nich to, že příčinou je nejčastěji náš oblíbený životní styl, tedy pohodlnost, příliš mnoho, příliš špatného jídla. I životní styl, který už tak oblíbený nemáme, ale není kam před ním uniknout. Stres, znečištěné životní prostředí a nepřirozenost. Občas slýcháme, že je to nezbytná daň za vysokou životní úroveň a příjemný život. Je však ta cena adekvátní a musíme ji bezpodmínečně platit všichni? A hlavně, jaké další podobné daně ve formě civilizačních chorob ještě přijdou? Na tyto otázky, nebo alespoň na některé z nich, se pokusíme dnes odpovědět s paní profesorkou Annou Struneckou. Jsem moc ráda, že jste přišla, paní profesorko, dobrý den. Dobrý den, Martino, vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Já jsem ráda, že jste mě pozvali. Já ještě doplním, že jste profesorkou fyziologie, jste autorkou mnoha knih, například Doba jedová, jak přežít dobu jedovou, jak změnit svět tady a teď, anebo můžeme autismus. Také doplním, že jste bývalou pedagoškou a vědkyní, která v roce 95 získala ocenění České neuropsychofarmakologické společnosti a v roce 2003 jste byla oceněna spolu s kolektivem autorů cenou Aloise Alzheimera. Také ještě dlužím informaci, že v roce 95 vás americký biografický ústav zvolil a udělil vám titul Žena roku. Já to vše vyjmenovávám mimo jiné také proto, že určitě naši posluchači vědí, že za některé své názory a razantní postoje býváte vědeckou i laickou obcí kritizována. Ale teď tedy o čem si budeme povídat. Samozřejmě se budeme bavit především o vašich hlavních tématech, a to jest, jak naše zdraví ovlivňuje to, co jíme, to, co dýcháme, jak žijeme. Paní profesorko, řekněte mi, dá se v tuto chvíli, po tom všem, co víte a o tom, po tom všem, co jste napsala do svých knih, dá se říci, co nás právě teď ovlivňuje nejvíc, to, v jaké jsme kondici? No, Martino, já bych začala trošku ze široka. Já jsem fyzioložka, takže to je věda, která právě se zabývá tím, co je zdravé, jak má vypadat zdravý organismus. A za ten můj život nebo za tu dobu mého aktivního působení se tak výrazně změnilo naše životní prostředí, to, co jíme, jak žijeme, že skutečně tedy je to příčinou mnoha a mnoha poruch, nemocí a problémů zdravotních, které máme. A jako fyzioložka se právě snažím ukázat, že vlastně všechny ty civilizační nemoci mají společného jmenovatele a že se všechny vyvíjejí 10, 15 i 20 let. Takže je třeba na to pomýšlet, samozřejmě prakticky od narození dítěte, ale potom, když člověk začne, dospělý člověk začne aktivně ovlivňovat svůj život, tak prostě druhá, třetí dekáda je velmi, velmi určující a rozhodující a tady se dá udělat veliká prevence. Bohužel ta současná medicína vám diagnostikuje nemoc prakticky 5 minut po 12, až když se rozvine. A na tu prevenci dlouhodobou zatím nezbývá příliš mnoho času. Myslím u prohlídek lékařských a podobně. Paní profesorko, vy jste řekla, že všechny ty potíže mají společného jmenovatele. Ano. Co jim je? Tak tím jmenovatelem je právě špatná strava, nedostatek pohybu, nedostatek spánku a vy jste správně řekla všechny ty stresy. A ono se to u nás projevuje tím, že
se začnou objevovat některé tedy, že je otázka, jak se to dá zdiagnostikovat, jak se to dá poznat. A odborně tomu říkáme metabolický syndrom. To je takový soubor příznaků, které medicína zavedla v 80. letech jako ukazatel rizika srdečně cévních nemocí. A já právě ukazuji, že to je ukazatel rizika všech civilizačních nemocí. Všech. A začíná to tím, že máme nadváhu, zvýší se nám objem v pase. Takže každý centimetr v pase, když se nám srazí kalhoty, když si musíme kupovat větší velikosti, když se nám zvýší krevní tlak. A ono, když se zvýší krevní tlak 140 na 90, tak si každý řekne, ale to je jenom trochu a ono to nebolí. Ano. Zároveň tedy při preventivních prohlídkách se nám stanovuje hladina triglyceridů a cholesterolu a my k tomu přidáváme také hladinu toho homocysteinu. Tak tohle všechno jsou ukazatele toho, že se něco děje a že bychom měli něco dělat. Víte, co mi teď vrtá hlavou? Když to totiž teď takto vyjmenováváte, tak vlastně hovoříte jako úplně každý dietolog, úplně každý lékař, který se zabývá výživou a prevencí kardiovaskulárních chorob a tak dále. Tak přemýšlím, proč vás vědecká obec mnohdy, až řekla bych, nesnáší? V čem je tady zbalance? Vždyť to, co říkáte, je vlastně obecný a kdyby to nebyl logický názor, tak bych použila ten termín mainstreamový, ale toto je vlastně v podstatě klasický logická dedukce. Abych pravdu řekla, a upřímně já tomu moc nerozumím. Někdy to nechápu. Ale jistý problém je v tom, že současná medicína má určitá pravidla. Já tedy je nazývám dogmaty. A má určité postupy, jak se má postupovat při každé diagnóze. Co se má dělat. A já občas říkám trošku něco jiného. Nebo medicína prostě hledá na všechno nějaký lék. A já, když řeknu taková základní pravidla prevence těchto civilizačních nemocí, choďte 30 minut denně, spěte 7 až 8 hodin ve tmě, v klidu, v pohodě, nebo nejeste glutamát, nejeste aspartám, nejeste umělé chutě, umělé vůně, umělá sladidla. Problém je v tom, že zatím EFSA, Úřad pro bezpečnost potravin Evropské unie, tak tyhle ty potraviny, které já považuji za takové základní jedy, tak nás pořád přesvědčuje, že jsou neškodné. A problém je v tom, že člověk, když sní jídlo okořeněné glutamátem nebo kávu si osladí aspartámem, tak to není jako v románech Agáty Christy, že by se neprobudil ráno, ale jsou to jedy, které působí skrytě dlouhodobě, hromadí se v našem těle a postupně nás poškozují na těch různých buněčních a molekulárních reakcích, místech, které já dobře znám, tedy jako fyzioložka. A když se ty důsledky projeví, ono právě je problém i v tom, že v tom našem každodenním životě se setkáváme s různými těmi jedy, s různými těmi škodlivinami. A my s profesorem Patočkou tomu říkáme koktejlový efekt. Oni se vzájemně posilují, oni se vzájemně spojují a když potom se ta nemoc projeví, tak těžko chytíte za ruku, řeknete, to je kvůli tomu, že jste jedli jídlo s vysokým obsahem hliníku, nebo to je kvůli tomu, že jste jedli glutamát a aspartam. Já vím, že vy říkáte koktejlový efekt, takže tady asi opravdu to není tak, že by člověk požil jídlo s glutamátem a skácel se k zemi. Ale ve vašich knihách jsem našla, že vy osobně, nebo s panem profesorem Patočkou, považujete za takové největší škůdce
Aspartam, glutamát, formaldehyd, fluoridy, hliníkové jonty, hormonální disruptory, léky, statiny a některé vakcíny, protože působí, jak vy říkáte, zcela nepozorovatelně. To je z knih, které jsem četla třeba v roce 2011, 2012. To všechno je stále v naší potravě a kolem nás, anebo je toho méně třeba, nebo něco úplně vymizelo, nebo je toho třeba víc? Je mi líto, že musím říct, že to stále přibývá. Že to stále přibývá a vzhledem k tomu, že člověk je stále pohodlnější, konzumuje hotové potraviny a to, co je rychle a to, co je hned, tak bohužel tohle to přibývá. Jenom třeba k tomu glutamátu aspartamu, víte, my tady říkáme, že se to neprojeví hned, ale v poslední době se třeba hromadí náhlá úmrtí u sportovců, u naprosto zdravých lidí, kteří jsou trénovaní. A všimla jsem si na sympoziu našich kardiologů, že se touhle problematikou, že umírá stále více mladých lidí při sportu, zabývají a hledají způsob, jak tomu předejít, jak zjistit, jaké je riziko, že by je to mohlo tyhle ty vysoce postavené, trénované sportovce postihnout. No a my s profesorem Blaylockem, mým americkým spoluautorem, už nejméně 10 let varujeme před tím, že právě glutamát a aspartam stimulují stejné receptory a můžou, ty jsou glutamátové receptory, ty jsou v mozku, v srdci, v trávicím traktu, no a v tom srdci můžou vyvolat náhlou srdeční smrt. Ale člověk by právě u sportovců, kteří jsou pod drobnohledem výživových poradců a tak dále, neočekával vůbec tyto látky, protože u sportovců se na výživu dbá asi více než u miminek. Tam k tomu přistupuje problém, že při zvýšené činnosti svalů je vysoká spotřeba hořčíku. Hořčík je takový král všech minerálů. A Evropská unie ví, že občané Evropské unie mají nedostatek hořčíku ve svých tělech. A když při tom sportu se spotřebovává velké množství hořčíku, tak hořčík je právě minerál, který brání té nadměrné aktivaci těch glutamátových receptorů. Takže když se sejde to, že mají glutamátem ochucené jídlo, zapijí to Coca-Colou a intenzivně sportují, tak je na tu možnost té náhlé srdeční smrti zaděláno. A my si myslíme, že sportovci se živí zdravě, ale já sama jsem byla překvapená zjištěním, že vlastně po 40 let sponzoroval olympijské hry McDonald's. Že jim dodávají potravu a dokonce i zdarma. Tak o tom musím říct, že nevím a nevím, jestli to jedli právě sportovci. To bych asi skoro bych i pochybovala, ale v každém případě, pokud hovoříte o náhlých úmrtích sportovců, může to mít asi i jiné příčiny a to jsou nejrůznější právě možná dopingy nebo přetížení, nebo těžko říct, neumím na to odpovědět. No vidíte, a to jsou právě záhady, záhady, které se těžko řeší a do kterých, když se píchne, tak najdete mnoho oponentů, kteří vám argumentují, že to tak asi není. Tak se teď pojďme podívat na to, co můžeme v obchodech najít nejčastěji my a co nejčastěji ohrožuje naše zdraví, i když už si myslím, že tomu věnujeme více pozornosti než dříve. Souhlasíte se mnou? Určitě. Lidé jsou vzdělanější, lidé čtou etikety, víte, ale ono jenom těch takzvaných Eček je na 1500. Takže nikdo nemůže znát všechny, nikdo nemůže prostě sledovat a chodit s telefonním seznamem do obchodu. Ale fakt je, že
třeba ten glutamát, to varování před glutamátem nebo před umělými sladidly už se mezi lidmi rozšířilo. Já v případě glutamátu ukazuji, jak je zajímavý vývoj toho, jak reagují výrobci. Když se rozšířilo poznání, že glutamát není zdravý, tak lidi začali výrobky s glutamátem odmítat. No a výrobci samozřejmě okamžitě reagovali, že přinesli výrobky, na kterých bylo napsáno bez glutamátu, glutamát free. A oni vlastně to udělali tak, že tam nepřidávali glutamát, jako ten monosodium glutamát, jako tu sůl, ale glutamát, to je aminokyselina, která je obsažená ve všech bílkovinách. Takže oni prostě rozštěpili umělé bílkoviny z droždí, ze soji a napsali, že je tam hydrolyzovaný extrakt, že to obsahuje extrakt ze soji, extrakt z droždí. Takže tam, kvasniční výtažek kvasniční je vlastně to též, co glutamát? Pokud je hydrolyzovaný. Pokud je hydrolyzovaný. No a lidi si myslí, že je to zdravé, že jo. Takže vlastně to není, že by to jídlo takže bylo, to bylo takové zdravější, ale je to jenom rafinovanější. Šikovné, rafinované oklamání spotřebitele. Nebo další tedy taková nástraha na spotřebitele spočívá ve fruktóze. Ovocném cukru. Každý ví, že to je ovocný cukr, inu je to přírodní. Slazeno fruktózou je uváděno jako výhoda. Přesně tak. Jenomže problém je v tom, že lidé vynalezli výrobu fruktózy z kukuřičného šrotu. Ono je to levnější a fruktóza je sladivější než sacharóza, než cukr z řepy nebo z třtiny. A problém, my fyziologové tedy vidíme ten problém v tom, jak vypadá metabolismus fruktózy. V našem těle dokáže fruktózu zpracovat pouze játra. Pouze ty mají vrátka, aby fruktóza do nich vstoupila. A protože fruktóza obchází regulační reakce, které má glukóza, já to takhle říkám zjednodušeně, tu složitost, ale v tomto právě spočívá, tak játra z té fruktózy dělají tuky. Veškerou fruktózu ukládají do podoby tuku. Zatímco, když přijmeme glukózu, tak játra jsou takové překladové nádraží, ty posílají glukózu do mozku, do svalů, do krvinek a jinam. Ale fruktózu si zpracují pouze játra, udělají z ní tuky a ty tuky se ukládají kolem jater, kolem slinivky. To jsou ty takzvané viscerální tuky, které představují riziko civilizačních nemocí. Kromě toho já v přednáškách ukazuju, co všechno fruktóza ještě může působit, že může dokonce mít svůj podíl i na erektilních dysfunkcích a podobně. No a toho se lidi zatím nebojí. No a tak se lidem doporučuje, jeste více ovoce a zeleniny. A některá žena si pak myslí, že když si dá k večeři půl kila hroznového vína, nebo když jí celý den ovoce, takže si pomůže, že je to zdravé. Ale to ovoce by mělo být malým písmem. Měli bychom jíst ovoce, které obsahuje málo cukru a vyhýbat se takovému tomu nově vyšlechtěnému ovoci, těm velkým červeným jablíčkům třeba, protože to už potom přesahuje ten povolený možný bezpečný obsah fruktózy. Paní profesorko, to, co jste teď říkala o fruktóze, to je mýtus, který se táhne 20 let a stejným způsobem jsme byli uváděni v omyl mnohými odbornými stanovisky, třeba co se týká velkého nebezpečí při konzumaci živočišných tuků a podobně. A 20 let jsme byli krmeni margarínem a bylo nám, já stále hovořím v těch přechodnících, protože já ani neumím říct, kdo nám to říkal. Takže bylo nám říkáno, že děláme dobře pro svá těla, pro své tepny, pro své srdce a tak dále. A po 20 letech se zjistilo, že to tak úplně není.
A nikdo neřekl, my jsme se mýlili. To je věc, která mě vlastně velmi ruší, protože si říkám, v čem jiném se třeba ta odborná stanoviska mýlí, když nám říkají rady teď. To jste, Martino, trefila hřebík na hlavičku, protože právě v názoru na užitečnost a množství tuků, které člověk má konzumovat ve zdravé dietě, co lidskému zdraví prospívá, tak tam došlo za těch 50 let mojí profesionální dráhy k úplně radikálním změnám. A tak to, co jste zmínila, to doporučování nízkotukové diety dneska považují mnozí za největší omyl právě té medicíny minulého století. A dneska se ukazuje, že vlastně lidskému tělu prospívá značný obsah tuků, mnohé tuky, že to můžou být tuky nasycené nebo takzvané omega-3 nenasycené mastné kyseliny, že to nejsou právě ty margaríny, které nám tak vehementně doporučovaly. No a doporučení se zase vrací k sádlu, máslu a některým zdravým rostlinným tukům. Doporučuje se avokádo třeba, no ale člověk nejí každý den avokádo, že jo? Takže to naše sádlo, máslo nebo ten olivový olej je užitečný. Takže říká se tomu ketogenní dieta, protože se zjistilo, že naše tkáně a hlavně náš mozek, že má takzvané ketolátky, to jsou produkty odbourávání právě mastných kyselin, že jsou pro mozek velmi užitečné, ba dokonce léčivé. A víte, já jsem se s tím setkala vlastně už v roce 1981, když jsem pracovala na univerzitě v Utrechtu a já jsem pracovala na fakultě veterinární biochemie. A tam nám veterináři právě přednášeli o tom, jak malým kůzlatům a jehňatům velmi prospívají právě ty ketolátky pro jejich mozek. A pro mě jako fyzioložku to tehdy bylo něco úplně nepředstavitelného, protože ketolátky jsme považovali za jedy, které vznikají u diabetiků a které poškozují zdraví. Jenže ono se ukazuje, že to množství ketolátek, které vzniká třeba při hladovění nebo po konzumaci tuků, tak to, že je právě pro ten mozek vysoce užitečné. No a tak dneska se ketogenní diety doporučují jako prevence, ale dokonce i jako určitá terapie u pacientů s Alzheimerovou nemocí třeba. To znamená, že naopak živočišné tuky jíst. Ano. A to, jak prudce narostly kardiovaskulární choroby a právě potíže s tlakem a tak, může to být právě tou, řekněme, já nevím, margarínovou vlnou? No tak a je to důkaz, že přesto, že se podařilo širokou veřejnost velmi intenzivní zdravotnickou osvětou přesvědčit, aby konzumovala margaríny, tak počet srdečně cévních onemocnění stále narůsta. Když se podíváme na další škůdce, už jsme se bavili o glutamátu, aspartam, to je další látka, o které se vedou velké diskuse, protože některá sladidla byla i nedoporučena, řekněme právě ono zmíněnou EFSA a podobnými institucemi nebo třeba Centrem pro kontrolu a prevenci nemocí. Ale ten aspartam stále v jídlech je a stále je to vlastně i považováno za jako něco zdravějšího, protože tam není ta glukóza a fruktóza. A tady je člověk zmatený, protože ty informace se natolik rozcházejí, že člověk ani pokud se tomu bude věnovat a bude to studovat, tak neví. To zase máte naprostou pravdu a naprosto jste vystihla tu situaci. A právě proto, že aspartam pořád doporučuje mnoho lékařů diabetikům, že se pořád vyskytuje
i třeba potraviny, které jsou slazené aspartámem, jsou označované jako pro diabetiky. Ano. A protože právě ta EFSA aspartam před 2 roky zase znovu schválila jako bezpečné sladidlo, ano. Tak tady bohužel tedy my umíme vysvětlit na buněčné a molekulární úrovni, čím je ten aspartam škodlivý. Nehledě na to, že škodlivé je to už tím, že vlastně ta chuť sladkosti, kterou aspartam poskytuje, se z jazyka přenáší do mozku a mozek dá do střev signál, že člověk přijímá sladkou potravu. Inu střeva se připraví, vyloučí zase určité enzymy a hormony a očekávají sladkou potravu, ale ta nepřichází. A tak zase další hormon, hormon hladu, dá mozku signál, že by tu potravu měl přijmout. A důsledkem toho je, že vlastně, když si člověk sladí aspartámem, který vlastně má snížit spotřebu potravy, takže naopak dojde ke zvýšené spotřebě potravin. Ano. A naopak dochází tedy také k tloustnutí. Já tady nechci složitě vykládat biochemické mechanismy. My to všechno je to dokázané, doložené, vysvětlené. A existují 10 000 studií, které ukazují na nežádoucí účinky aspartamu. A proč je tedy, řekněme, ta CDC, to Centrum pro kontrolu a prevenci nemocí, nevezmou v úvahu? Nebo... To vám hned vysvětlím, ale přece jenom mi nedá, abych neřekla, že v případě aspartamu je naprosto jednoduché odborné pochopení toho, proč ten aspartam škodí, protože on je složený ze 2 aminokyselin a rozkládá se už při teplotě 30 stupňů. Takže když si hodíte aspartam do kávy nebo když necháte láhev Coca-Coli bez cukru na sluníčku a samozřejmě i v těle člověka, tak se okamžitě rozkládá. Ta první kyselina je fenylalanin, který je tak škodlivý, že se u dětí stanovuje neschopnost metabolizovat tuhle aminokyselinu hned po narození. A druhá aminokyselina je kyselina aspartamová a ta dráždí stejně právě ty receptory jako ten glutamát. A kromě toho se z aspartamu uvolňuje metanol. A to i výrobce přiznává, že v láhvi Coca-Coli se může uvolnit 53 miligramů metanolu. Samozřejmě není to takové množství, které by člověka hned otrávilo, že by oslepl. No ale když někdo vypije 2-3 láhve Coca-Coli každý den, no tak on ten metanol se v těle rozkládá na formaldehyd. Formaldehyd je karcinogen, ten se váže na naše nukleové kyseliny a pak jednou na jednou se může v těle objevit rakovina a nikdo neví, proč tomu tak je. A to, že aspartam je karcinogenní, to máme důkazy na souborech tisícovek laboratorních zvířat a dělají to například v Ústavu pro výzkum rakoviny v Bologni. No a představte si, že EFSA právě ten jejich dlouhodobý výzkum, který prokazuje, že u těch zvířat se zvyšuje statisticky významně množství různých druhů rakoviny, tak EFSA tyhle jejich výsledky odmítá a bere je za nevěrohodné. A víte proč? Protože prý ta zvířata, na kterých se to testuje, myši, krysy, králíci, že ve 2 bodech neodpovídají 10 přísným kritériím Evropské unie požadavku na laboratorní zvířata. Paní profesorko, řekněte mi, to je z aspartamu třeba, nebo z něčeho takového, takový biznis, že
to za to stojí, protože vy jste řekla, my umíme vysvětlit na buněčné a molekulární úrovni, co to s lidským nebo zvířecím organismem dělá. A mně se pořád jako příčí věřit tomu, že by v Evropském úřadu pro bezpečnost, v té EFSA, seděla parta ignorantů, kterým je to jedno. Rozumíte mi? Já se nebudu zabývat analýzou odbornosti EFSA, i když o tom mám svoje určité pochybnosti. Ale podívejte se, aspartam, o kterém se začalo prostě říkat, že to je užitečná látka, která sníží konzumaci cukru, tak se dneska dává do 9000 druhů potravin. Aspartam je komodita, která, to já vám teďka neřeknu z paměti číslo, ale prostě jsou to určitě miliony tun toho aspartamu, které se ročně vyrobí. A teď si představte, kdyby se to najednou zakázalo. To by byla ekonomická krize nevídaných rozměrů. Takže já říkám, že tedy aspartam, že to už je rozjetý vlak, který se v současné civilizaci nedá zastavit. Jediná možnost je, aby každý sám si uvědomil, že aspartam jeho zdraví neprospívá, že může jeho zdraví dlouhodobě poškozovat, a nekonzumoval ho. Ale já jsem se samozřejmě setkala i s kolegy odborníky, kteří začnou vykládat, že člověk i při konzumaci ovoce vytvoří určitý metanol, ano, nebo že prostě to množství, které člověk skonzumuje, je tak malé, že nás nemůže poškodit. Ale já to nechávám tedy na posouzení každého. A můj kolega profesor Patočka doporučuje princip předběžné opatrnosti. Když o něčem vím, že to může škodit, tak se tomu radši vyhnu. Milá paní profesorko Strunecká, moc vám děkuji za to, že jste přišla do studia, a děkuji vám za odvahu, s jakou prezentujete to, o čem jste přesvědčena. Díky moc. Já děkuji za pozvání. Ujišťuji posluchače, že mluvím o tom, o čem jsem přesvědčená, a mám proto vědecké důkazy, takže můžu říct, že mluvím pravdu. Milí posluchači, příště se uslyšíme dříve, než je zvykem, tedy nikoli až v úterý, ale už v neděli 15. července. Přineseme vám dva speciální nedělní díly rozhovoru s ostrovanem a permakulturistou Tomášem Svobodou. První z nich už tuto neděli o 6:30 na Svobodném univerzu. Jedlý les funguje na principu pralesa, kde máme zastoupený všechny rostlinné patra, a všechny ty rostlinné patra můžou být jedlí, když to vlastně vysadí člověk. No, takže tam jsou popínavky, i houby, hlíznatý rostliny, cibuloviny, dlouhověký stromy, krátkověký stromy, stromokeře, trvalky, traviny. Milí posluchači, už víte, na co a na koho se těšit příště. Tak tedy domluveno, sejdeme se opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Zatím nám pište své postřehy i nápady nebo názory na naše facebookové či webové stránky Kupředu do minulosti. Na našich stránkách najdete také dosud všechny odvysílané pořady. Martina Kuciánová a David Korben se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.